Ahoj děti, my vás vítáme u další akce Akrogymu a dneska vám ukážeme cvik lajka se všemi možnými obměnami. Takže cvik lajka vypadá tak, že se rodiči drží s dítětem a držíte se na cirkusáka, to znamená opravdu oba dva, není to, že by tam prokopnul tu ruku odloženou, ale opravdu on drží mě, já držím jeho. Můžete si nebo je pak zkusit takhle, jestli se opravdu udržíte, jo, že opravdu padáme do zádu, jo, rozpadí, tak, je to těžké v téhle pozici, půjdeme hnedka nahoru, nahoru, Roky, já tě poprosím první vylec, neskákej, jedna noha, dobře, druhá, jo, vytáhni se a pak se teprve jakoby povolíme, já mám natažený ruce prokopá, natažený ruce, díváme se na sebe a poklepeme si, když jsme si jistí, jsme opravdu krásně vyvážení. Já poklepu prstíkem na ruku, kterou chci uvolnit, tu povolíme a vytáhneme se za ní. Výborně. Vrátím zpátky, poklepeme na druhou a vytáhneme. Super. Prokopa si přitáhnu k sobě a saze dolů. Tak, to je jednodušší varianta. Můžeme zkusit těžší variantu, že uděláte opravdu takový pořádný akrobatický číslo, že na ty rodiče vyskočíte, že se snažíte dostat rovnou sem. Že já se jdu prokopat, přidajem se a jdem. Vyrovnám, perfektní, super. A teďka bude těžší pozice. Prokop zkusí dostat tu na nohu na můj krk. Tak pojď. Udělá flex, chytne se mě opravdu za tím krkem. A já se vyvážím a tu ruku pouští. Výborný. Vrátím ruce zpátky.